Savana pastevci, dneska zkusíme druhou misi Sniper Elite verze 2. Zkusil jsem si trochu pohrát s mikrofonem a s nastavením, tak uvidíme, jak to nakonec vyjde. Tak, pokračujeme. Intel told me my next target was Dr. Gunter Kreidel. Další cíl je doktor Gunter Kreid, expert v raketových motorech. Cestoval napříč, cestuje městem v ozbrojeném konvoji. Myslíme si, že má dokumenty, které by nás mohly dovést tam, kde se vyrábí V2 a kde jsou ty další tři vědci. Našel jsem místo na cestě, kde bych mohl položit minu a zastavit konvoj. Přirozeně ta oblast je chráněná. Nic jiného jsem ani neočekával. A jsou tam zlatý nějaký ingoty a mám je se sbírat. Se mi to nějak seklo. Savana pastevci, jsme tady s druhou misí Sniper Elite. Dneska jsem si zkusil trošku pohrát s mikrofonem a se zvukem, tak snad to bude lepší než včera. Jdeme do toho. Jedničku mám teda hotovou. Zkusíme dvojku. Tak, co máme za cíl? Další náš cíl je tenhle ten pán, doktor Gunter Kreid, expert v raketových motorech. Cestuje městem v ozbrojeném konvoji. Myslíme si, že má dokumenty, které nás povedou k výrobnímu místu V2, kde budou další tři vědci. Našel jsem místo na trase jeho, kam, kde bych mohl položit nášlapnou, nebo co to je, prostě nějakou past a zastavit konvoj. A samozřejmě budete taky dobře ozbrojený, což očekávám. Mapa. Tak, co tady to znamená? Vantage point, nevím co je. Objektiv, tak tady je. Tady jsem já. Takhle rovně za roh, tady je nějaký cíl. Tyhle žlutý budou asi nějaký budovy, které mě budou zajímat. Nepřátelé zatím nevidím. Vantage point, možná odsaď, že by ten konvoj odjížděl. Tohle nevím co je, tyhle ty čárky, barikády možná. Cíl. Infiltruj bezpečnostní bod. Tak to by mohlo být teda tohlesto, ten bezpečnostní bod. Loadout. Tak co mám? Vyber si svou... to je jako z Falloutu, krásný. Vyber si svoji zbraň. Mám na výběr z M1903 Springfield. A jako druhou Thompsona pistoli Velrod. No. Druhá je karabiner. Má velký zoom. Ale má menší rychlost. Takže se s ním špatně střílí na dálku. Pak je tady tenhle ten. No, ten se nedá použít na dálku. Já radši ostřeju na dálku, takže... Zase se nedá moc přiblížit s ní. No, já zkusím tohle karabinéra. Tak, Thompson nebo nic. Velrod nebo Colt. Tak Velrod. S tlumičem nedá se moc použít, ale v boji, ale na tichý sestřelení je dobrá. Tohle je to americká pistol 0,45 kalibr,
No, v poli se moc, ne, bojí se moc, v poli se moc ne, nehodí a má nižší kadenci než Luger. Jednu nebo žádnou, no, tak já si radši vyberu jednu. Jednu minu a jednu tu s tím drátem. Fajn. Kout asi ne, já zůstanu u toho s tím tlumičem, ale zkusíme tohleto, takže veliký zoom, to se mi líbí. 3, 2, 1, start. Musím říct, že to je trošku symbolický, že tohle hra vychází zrovna teď, když slavíme konec druhé světové války. Tak, podíváme se. Jaký má zoom? Podíváme se do ouška. Ou. To asi nebylo úplně tiché. Bez toho, až ani by mě viděl, že jo? Boty. Tak, vidíme, co to bude. Aha. Jsem zahodil Thompsona a vzal jsem si co? MP40, ale bez nábojů, ne? Třema náboje mám, tak já se čeho toho tu musím. Ale už jde. Tak asi lehnu. Lehni si na to.
Vidí někoho? Nevidím. Škoda, jsem se ho neuznačil. Safra. Teď nevím, kde ho mám čekat. No ale já už na to udělám. Krásně to udělám. Co s tím? No, ten to měl bez starosti. Já to nemám bez starosti. Tam je kamarád. Kamaráde, mě přece už tam přece nemůžeš vidět. Božičko! To 50 metrů. Tak dobrý karabinér. Řekl bych. Mám se tam podívat k tomu? No tohle asi ne. Podívám se do mapy. Tak já jsem tady. Mám se dostat sem. OK. Tady někde jsem si sejmul toho snajpera, že jo? Počkej, já jsem šel takhle. A za roh, takže tady někde byl ten snajper. Takže vnitřkem to asi nepůjde. Nebo jo? Jsou tady někde nějaký ty věci na prohledání. Takže by se mi tady dokud do prohledávání nějak dvakrát chtělo, ale... Týhle vedně možná. Je tady něco? Někdo? Podíváme se. Tamhle je ten týpek. Co se mu sejmul? Tady je opuštěný kulomet. Hlavíme se. Dá se k němu dostat? Nebo tam někdo potom vleze? Hořelý auto. No to je teda. Tak co myslíte? Můžu si dostat do toho baráku? Tady už to dál nepůjde, ještě se podívám, jestli něco není v té krabici. V té krabici nic není. Ale tady to vypadá jako nějaký zlato.
Tady se nikam nedostanu, dobře, takže jedno zlato bych měl. Jedno zlato bych měl, tak. Co ten barák naproti? Dostanu se do ní, nebo na mě bude střílet až... A? Nějaký zvuk? Nějaký zvuk války. No... Tak, pojďme se podívat. To je super, ten... Ta hloubka ostrosti. Já mám tady rozmazaný ty špičáky vpředu. Dobrý, tak to vypadá jako mrtvá ulice. Nej, nenápadně přejít. Tady taky nikde žádný ostřelováč. Možná méně nenápadně. Tak, se přitočím k tomuhle chlápkovi. Máš u sebe. Jo, tady má zase tu M40, tu nechci. Se do toho baráku vejít? Nebo ne? Nedá. Tak tě tady někdo zatoní. Jakože umylem. Tak. Tady to nějak přeskočíme. Ale co s ním udělat tady? Tady to mám přeskočit. Safra, voják, počkej. To je jenom cover. Mně řekněte, jak to tady má ten týpek přeskočit. Že by tady... Takhle. Nebo z okna vyskočit. Nebo nahoru po schodech, ale možná nahoru po schodech. Jo. Nebude ono. Tak, teď bych se asi dovolil teda. Pojí. Chlape, ty jsi mě vyděsil. Ty tady vůbec nečekal. Trip mine. A já tady položím jednu minu. Třeba se někdo přijde. Nebo ne, můžu se sebrat? Nemůžu. Teď tam někdo přijde naproti, ne? Krucíš, tady je to, ale nepřehledný. Tak tam mám dojít, jo? Tady vidím. Hele, tady. Kde seš? Tady. Vidím tě. Pasivní lejtnant. Tak já myslím, že ten si vybere špatný den. Cover? Thank you.
jsem tady, já mám dojít tam, safra. Pořád. To není nic moc, že? Tady se ještě... Volksturm. Jo, proti... Proti... bolševická propaganda. Krásný. To je krásná imitace těch van a takovýchhle věcí. Tady asi nic extra neuvidíme. Já myslím, že teď musím tady skočit dolů. Prostě to probrat tudyma, protože... se mi zdá... A mně se zdá, že je to tak. Měl bych se mu tamhle tu... Pojď si mu vědá. Aspoň mě karabinu. Tak jo, tak jdeme vědět. Myslím, že se tady chci vystal dobře. Vypadá to, že... Já myslím, že asi sejmu po jednom. A potichu. Ne? Nebo potichu? Zapomněš je tady nahoře. Toho jsem si nevšiml teda. Kde seš?
bez vyprázdnění plíce. Ale sedíčko, a tam to je plíce teda. Dobře, ještě mi tam zbývá jeden. Zde mi to, že tam pevně střílejí tři. Tak, ale tamhle je už hodně. Tady je hodnotička. Tady. Do pytle. Bude asi boj na písku. Asi boj na písku. Jo, mám budeš. A jo. No já bych byl překvapen. Aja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 j
Já to tušil. No, tak co teď s tím? Našel jsem jednu zlatou cihličku z 10. Přesnost dobrá. Ale tím, že jsem si je nevybral na dálku všechny, tak jsem jim dovolil, aby se dostali až ke mně a sejmuli mě. No, už to restartovat dneska nebudu. Dneska mi to na jeden pokus stačilo. Takže zase se uvidíme příště. Zkusím pokračovat. Zkusím se dostat sem, pak si pustím nahrávání a uvidíme. Tak se zatím mějte, pastevci. Savana.